Máme tedy skladbu, která je osudová, doslova osudová, pátá symfonie. A v té skladbě, co je vlastně tak nejpodstatnější, co se týká nacvičení skladby? Co se týče nacvičení skladby? Ano. Tak zásadní je, aby jsme především všichni hráli ve stejném tempu. To je důležité. To je bez důležité. Toho by veškeré další snažení bylo zcela marné. Rozumím. A teď mi řekni, protože to mě vždycky zajímalo, ten dirigent, respektive, promiň, chtěl jsem říct ten skladatel, ale on byl i dirigent, Beethoven už je mrtvý. Ten už je mrtvý. Tak, tak, chudák. A no, nevím, čemu se tak jako uchechtáváte. Je mrtvý. Už se smějí učitelky, tak to teda nechápu. Chtěl jsem říct, že když je mrtvý skladatel a my vlastně nemáme žádný záznam té jeho symfonie, tak my vlastně nevíme, v jakém tempu on to slyšel v té svojí hlavě. Navíc, když to Ludwig van Beethoven psal, tak už byl hluchý, takže on to slyšel jenom ve své hlavě a nikdy ne živě. Je to tak? Říkám to správně. No, my to částečně víme, protože skladatelé nám tam zanechávali takové malé vzkazy, ano, v italském názvosloví, ale ty vzkazy jsou například veselé, živě, s radostí, nepříliš rychle, ale to pořád dává velký prostor pro osobní pro výklad, protože to jaksi není dvakrát no, přesný přesně údaj. Tak, jak říkáš, a tady máme napsáno co? Beethoven no. napsal tady Allegro, což znamená veselé, ale myslel to veselé na jednu, anebo to myslel veselé na tři. My vám to zahrajeme na tři, abyste slyšeli, jak to vypadá, když Tak teď už slyšíte, to jak to je veselé jinak. Na tři. No, jak, je jak to opravdu můžeš, veselý, je to hodně veselý. Jak můžeš slyšet, to zní jako nějaký štrauzovský valčík, přesně, když by mu někdo ublížil, že jo? Přesně tak, takový trošku smutnější štrauzovský valčík. Tak. No, jestli si tu skladbu trošku znáte, tak asi jste zjistili, že to není úplně ono. Ale my si to tady teďka poslechneme, jak by to mělo být podle Beethovena. My nevíme úplně přesně, jestli by to tak mělo být, ale no. Beethoven tam skutečně metronomický údaj zanechal, ale je strašně zajímavé, že Beethoven, a říká se, že to bylo proto, že jak už neslyšel v té době, tak měl tu vnitřní představu o tempu rychlejší, než bylo možno vlastně hrát a než to skutečně dobře znělo. Takže my se trošičku držíme určité zažité tradice, ale snažíme se k tomu přibližovat, k těm jeho tempům. Ondro, prosím, teď nám tady ukažte, jak to vypadá, když je to v zahrajeme stejné tempu. Místo. Zní to skvěle, to už Ondro, lepší, ale víc. Já teďka si budu trošku hrát na Beethovena, jo? Který už je mrtvý, takže si to můžeme dovolit. Prosím tě, dej mi tu paličku, běž pryč. Já si myslím, v té mojí hlavě to zní mnohem rychlejc a je to mnohem lepší muzika. Připravte se. Jak to mám odstartovat, to je na tři doby nebo na čtyři? Na jednu. Na jednu? Asi takhle. Jo. Ale ty to slyšíš v hlavě, tak proč se ptáš? Já to slyším, ale nevím, na kolik je to dob. Raz, dva, tři, dva, dva, tři. Výborně.